Zdravíčko, dámy a pánové, mě jmenuji Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si tady ukážeme sestřih ze včerejšího streamu, kde jsme já, Katie a Randy společně streamovali hru Forest a kde jsme si užili spoustu zábavy, ale můžu vám říct, že to nebyl jediný stream, který nás v tomto období ještě čeká. Bude toho velice hodně, takže pokud bys měl zájem, určitě nezapomeň kliknout dole na popise, kde máš odkaz na Katie, kde můžeš sledovat tyto bezvadné streamy, jakož já tu možnost nemám, takže jsem si tady dal na YouTube aspoň sestřih, abyste věděli, o co jste zhruba přišli, ale o další díl tím pádem přijít nemusíte. Takže to je ode mě vše. Já vás zdravím u tohoto videa ještě jednou, vemte si něco dobrého k pití, případně k snědku. Udějte si pohodlíčko a začínáme. Mé jméno je Frajer. Nazdarek. Zdravím vás. Tak jo, já jdu asi navrbovat kluky teda, jestli jsou ready. Randy, jsou kluci ready? Samozřejmě. Ta hra má obrovskou výhodu, jsou tam nejdožraví fanoušci. Doslova jsou vstřežraní. Frajer, já ti vůbec neslyším a to tělám na 200%. Je to možné. A absolutně nevím, jak je to možné. No jasně, letíme tadlem, letadlo spadne. No, klasicky, takže dej skip, prostě. Klasicky. Ok. Klasicky letadlo spadne, hádám do lesa. Paráček. Tak běž dovnitř. Prostě vejdi. Prostě vejdi. Tf? Můžeš mačkat jedničku, aby se zapila. Nemusíš to hledat v inventáři. Jo, aha, to jsme mi neřekli. Frajere, stůj, ať zaznamenáme se z dobré ASMR těch domorodců. Ano, žena odporné, to ne, to já nejsem taková jako avatar. Ale ne. Co? Neslyšíš to? Vydrž. Počkej, kdo tu je? Let's go! Co to je? Ne, já tam nejdu. Co to je? Ne, já na to nemám, já to libuju. Katie, pojď za mnou. Tady dopředu, pomalu. Ne, nechci, pomalu. Já nechci! Pojď. Tomu uhneš. Prostě doleva nebo doprava. Mát. Tam fandíte s dětma, já fandím s rodičema. Tak jo. Jak se mají rodiče? To se to pořád hejbe. Ne, dobrý, nehejbe. Katie mě obětovala, tak trochu... Katie uhne a já zachráním Katie. Jeb mě děcko do hlavy. Já to chápu, já... Obětuj tým a zdrhej, já si taky myslím. Kluci, tak čau. Já upřímně nevím teďka, co to je za tuhle část jeskyně. Tady by to mělo být pojď. Jo, Katie, ty máš štěstí. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KatieGress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Pleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Jo, jasně, mě chtěli obětovat, že jo, prostě. Normálně mě chtěli obětovat. Ne, tahle jeskyně je v klidu, proboha. Nejlepší bude ten konec, jak tam bude ten boss. Já nechápu, jakoby, pořád pod sokou. WTF, tady světlo. To je projektor. Každopádně asi jdu slumit hru. Je tady taky hůčí voda. To bylo strašný. Takže zvukové efekty na 20, ale necháme si to. Víte, jak jsem říkal, že bych chtěl mít spoustu fanoušků. Tady jsou. Co tvoji followři na YouTubeku? tohle není normální ostrov. To jsem pochopila, ty vole, když se nás tady byli nějaký mutanti. Tak určitě. Tak určitě. On je bacal! Zapte ho! Brutalita na ženách! Získal jsem dva zuby.
Hele, ale mrknu. X-ray. To jsou ti gamersti prostě zástupci toho, jakoby třeba Agraela, víš co, to jsou větší jo, jo, jo. Prostě úplně bílý. Že už... Bacha, bacha. Tady poprvé jsem se tkal s komunitou. Je to jsou ty Agraelovy fanoušci. Je tam v té hře hrozně moc tmy. Ale pohoda jako. V pořádku. Poté si můžeš dát i single player. Multiplayer. Koukám, že šikovnost sama ten hostitel, Omega Lul, přesně tak, tati. Jak jako nemůžeš do hry? No, jakoby já jsem dal odejít do Windows, a jelikož to hostuju já, tak už se do té hry vrátit nemůžu. A tak my tě nemůžeme nějak pozvat, můžem, ne? Ne, to ve Forestu nefunguje. No. My budeme pokračovat do toho posledního saveu, že jo? No a asi to je... Jo. A to je jako... V tom baráčku. To je v tom baráčku. Takže půjdeme jako znova, jako do toho jeskyně. Ne, nepůjdeme do té jeskyně, budeme stavět. No i tak, já bych chtěla jít hrát jako Apex. Můžeš jít hrát Apex. Ano, děkuji kluci za to, že jste mi ukázali, jaký je Forest. Bylo nám velkou ctí. A taky děkuji skvělému chatu. A... zahrajeme si zase někdy příště. A zítra máte čas? Zítra zrovna ne, no. Tak nic, ok. A tak můžeme hrát jakoby i bez něho, ne? Ano. Jo, tak pohoda, tak si můžeme zahrát však spolu jenom s Randem, nebo se třeba někdo přidá z chatu. Tak určitě. Okay.